pivovaru ukázali výrobu, proběhla i chovatelská výstava. Na Jesenici soutěžili děti v jachtingu. Zeptali jsme se na bydlení, parcely a školky. Tradiční akce Den otevřených dveří v Kynšperském pivovaru byla letos v sobotu 16. září doplněna o první celokrajskou výstavu chovatelů drobného zvířectva. Po 5. hodině odpolední došlo k naražení prvního pivního speciálu z dubového soudku. Pan Blahoutek, to ani nebolelo, to chce potlesk. Když ten pivovar tady je, jak abychom aspoň jednou za rok těm lidem to přiblížili, tak proto se dělá, dáváme to na to září, letos nám to trošku počasově nevyšlo, ale nicméně si myslím, že to září je vždycky přijatelné a děláme to jak pro děti, pro dospělé, aby se všichni prostě tady si to užili to odpoledne a já si myslím, že je to příjemné a ten pivovar se trošku prezentuje a dostane se do podoby lidí. Je tady ukázka nějakých dobových řemesel, malování pro děti, máme tady i lanovou dráhu, která už tady byla loni, je to takový zatraktivní. Já si myslím, že ty lidi, aby sem přišli, aby každý si našel to svoje. Kromě kulturního programu, kam patřily hudební vystoupení i pohádky pro děti, si mohli lidé prohlédnout útroby pivovaru a dozvědět se o výrobě zdejšího moku. Zájemci mohli navštívit i rozsáhlou chovatelskou výstavu v areálu, letos s mimořádnou kvalitou jedinců. 205 kusů králíku, 160 drůbeže, máme tady nějaký nový zvířata, který vlastně se předvádí, novošlechtění králíku tedy. Máme tady stánky pro děti připravené. Kvalita zvířat je opravdu si chválili, málo kde vidět. Jo? Někde máte výstavu, mají 92, 93 a my teda máme 95 a vejš hrozně moc zvířat. Máme 56 cen, včetně poháru. Takže úroveň letos je lepší než loni. Letos se podařilo na výstavu získat i několik exemplářů původních holubů zdejšího regionu. No je to taky rarita, máme je tady 5 holubů, ke kterým se teda chovatele vracejí. Je to obtížné, jsou to holuby, které se tady chovaly před válkou v této chebské oblasti. Mají proto i nový název, je to Chebská straka, která se prostě proběhla v současné době uznávacím řízením. A naši chovatelé se o to pokoušejí. Je to zase jednoduché, že to je staré plemeno, ale říkají, že jim to dá s velkou obtíž to chovat. O mladé je mezi chovateli nouze, proto každý, kdo se tomu věnuje, může počítat s podporou starších kolegů. A pak předávat rady a zkušenosti dál, například o králících. Musíte si přečíst mnoho knížek. Já jsem si tady přečetl přibližně 5 knížek, kolem 300 stránek a potom už přibližně víte základní vlastně vlastnosti králíka, pýrko, stavba těla a nohou. Víte o něm vlastně skoro vše. Výstava pak pokračovala i v neděli, kdy vystoupily kynšperské majoretky i country kapela. Oddíl jachtingu TJ Lokomotiva Cheb uspořádal o víkendu 16. a 17. září jesenický pohár Q. Regaty nejmladších jachtařů juniorů v lodní třídě Optimist se účastnili zástupci klubů z okolí, ale i ze Sokolova nebo Prahy. Je to vypsáno na několik rozjížděk, postaví se trať formou trojúhelníku a děti mají za úkol objíždět trať podle toho, jak je vítr a počasí, buď to jedno kolo nebo 2 kola. Zhruba tak za hodinu mají odjetou jednu rozjížďku. Těch rozjížděk se jede několik, je to vypsané na 2 dny, jede se to v sobotu i v neděli. Budoucí jachtařské naděje již umí loď nejen řídit, ale i vysvětlit, co k čemu slouží. Takže tady je stěžeň, na který visí plachta, tady je ráhno, tady je sprit z druhé strany a plachta je upevněná těma provázkama, na který je ambulantský uzel. Tady je... Můžu uvázat? Ano. Tady je kočko na připevnění otěží. Tady jsou vaky, aby se to nepotopila ta loď, když se převrátí. Tady je kačena, která se zasouvá sem, aby to vydrželo kurz a touhle gumou se to pak přidělá, aby nevyklouzlo. Tady jsou otěže, tady to se cvaká za ten kroužek. Tím se dotahuje plachta. Tady je pádlo, kdyby přestalo foukat. A tady je kormidlo, který se cvaká sem za ty panty a s tím se řídí. Tady jsou popruhy, za který se vyběsím, když fouká hodně, abych to vyvážil. Závody malých jachtařů se na Jesenici vrátily po delší době. Byla tu několika generační pauza. My jsme v podstatě rádi, že ty děti se sem začínají vracet. I z našeho oddílu už začíná růst potenciál, takže ještě otázka 1 až 2 let, kdy tady budeme v podstatě mít snad slušný tým i těch nejmenších. Počasí o víkendu nakonec umožnilo pouze 3 sobotní rozjížďky. Třetí pozici obsadil Adam Popov, druhý skončil Vojtěch Klíma a prvenství si odvezl Jonáš Janota. Všichni 3 závodí za Český jachtklub. Letošní sezónu hodnotí chebští jako úspěšnou. Počasí přálo, zázemí funguje a podpora města Chebu trvá. Hlavní je ale snaha všech nadšenců, kteří pomáhají s chodem klubu i s pořádáním závodů. Sezónu letos uzavře v sobotu 30. září závod katamaránů. Druhou část rozhovoru se sokolovským starostou Janem Pičkou tvoří témata bydlení, možných nových stavebních parcel a školských zařízení ve městě. Do školních lavic usedl předpokládaný počet dětí, ale do posledního, letos poprvé povinného ročníku školek, nastoupilo dětí méně, než bylo u zápisu. Do základních škol nám nastoupilo 275 prvňáčků, takže to je zase opravdu čerstvá krev do našich základních škol. Co se týče té 5leté povinné docházky, nebo alespoň toho absolutního čísla, my máme 750 míst, to je kapacita našich školek. S ředitelkama jsme se domluvili, protože přece jenom v průběhu roku se přihodit něco může, takže jsme si nechali rezervu kolem 20 míst ve školkách a teď mluvím o celkovém čísle, takže jsme rádi, že tu kapacitu opravdu držíme. Co se týče těch 5letých, to znamená teď prvním rokem té povinné školkové docházky, tak my víme, že těch 5letých dětí mělo nastoupit 228. To jsou přesná čísla, která čerpáme z odboru školství. Nakonec se ukázalo, že z těch 228 dětí jich 41 nenastoupilo. Postupně se ve spolupráci s oddělením sociálně právní ochrany dětí podařilo zjistit, že větší část nastoupila do jiných školek v okolí. A 12 dětí teď ještě stále hledáme, jestli nastoupili někam jinam nebo jestli se odstěhovali. Takže z celkového počtu 228 dětí, to znamená těch 5letých, teď jakýmsi způsobem budeme ještě dohledávat 12. Myslím si, že to svědčí o dobré práci všech, kteří toto mají ve své kompetenci, a věřím tomu, že v nejkratší době zjistíme, kam ty děti nastoupily nebo jestli se neodstěhovaly, tak jak jsme to činili v těch předchozích případech. O nájemní bydlení v městských bytech je velký zájem a město pečlivě prověřuje každého uchazeče. Přidělování bytů v Sokolově řešíme už dlouhá léta způsobem, že neexistuje žádný pořadník. O každém jednotlivém bytu, který město přiděluje, rozhoduje rada města a na základě jejího rozhodnutí je ten byt přidělen. Pokud říkám, že není žádný pořadník, tak je to skutečně tak. Nicméně přeci jenom i rada města některé věci bere v potaz. Pokud bych měl mluvit o těch věcech, které naopak žadateli pomohou, tak je to určitě zaměstnání, které dělá, protože, a tím se netajíme, my v Sokolově potřebujeme policisty, v Sokolově potřebujeme lékaře, zdravotní sestry, učitele, soudce. Takže pokud nám přijde žádost od takového žadatele, mnohdy ještě doprovázená patřičným doporučením a dopisem od jeho budoucího nebo stávajícího zaměstnavatele, tak to je něco, na co vedení města nebo rada města určitě slyší. Slyšíme, a často se to stává také, na to, že umožňujeme samoživitelkám, matkám samoživitelkám, které u mě osobně mají velký obdiv a u mě osobně mají velkého zastánce, tak těm umožňujeme také samozřejmě pohodlné bydlení nejenom pro ně a pro jejich děti. Stává se, teď jsme nedávno řešili případ, kdy i tatínek, který má ve své péči 6letého synka, si zažádal o městský byt, a samozřejmě to je hledisko, které patří před radní města, a ti se k tomu tak postaví. Naopak, a tím se také netajíme, ptáme se na případné žadatele, to znamená, určitě má hodně stíženou pozici ten, kdo dluží městu nebo dluží jiným subjektům a jiným věřitelům. Má to těžší také ten, o kom víme, že se nechová právě tak, jak by se ve městě chovat měl, a nectí nějaké zásady slušnosti a obecná pravidla chování. Ptáme se městské policie České republiky, jaké mají zkušenosti s případným žadatelem. Takže to rozhodnutí rady města je vždycky složité. Pro mě je příjemným zjištěním to, že ještě před několika lety zpátky se na jeden byt hlásili 3 a 4 zájemci. Dneska je to zpravidla kolem 12, 13, 14 zájemců, takže je z čeho vybírat. Logicky samozřejmě pak nemůžeme uspokojit všechny a mrzí nás to, ale věřím, že ta bytová situace u nás v Sokolově se přeci jenom bude stále zlepšovat. Jednou z možností je i individuální výstavba. Zde město naráží na limity kvůli těžbě a hledá proto lokality i v intravilánu. Stejný úkol, jako dostala pracovní skupina, co se týče parkování, tak od nás dostal odbor rozvoje města, a to právě se zaměřením na možné využití ať už pro moderní bytové domy, anebo právě pro parcely, pro rodinné domky. Máte pravdu, v Sokolově je jich jako šafránu, takže jsme pracně hledali a ta hledání opravdu nebyla vždy jednoduchá. Možná i z tohoto důvodu, nebo určitě z tohoto důvodu, se některé záměry města zrychlily. Je to třeba bourání objektů po bývalých kasárnách, kde mluvíme o jedné z lokalit právě pro výstavbu rodinných domků. Také jsme urychlili jednání, co se týče přivedení vodovodu a kanalizace do oblasti Hruškové. Když bych měl být konkrétnější, tak my bychom rádi, kdyby v roce 2018 vzniklo prvních 7 stavebních parcel právě po objektech armády nebo v té oblasti Vítězné. V roce 2019 bychom tam rádi přidali dalších 12 parcel. Už jsem tady malinko nakousl i velkou budoucnost osady Hrušková, to znamená součásti Sokolova, která je vzdálená asi 2 až 3 kilometry v krásném prostředí Slavkovského lesa. A tady ta situace je mnohem optimističtější ještě, protože pokud se podaří právě do této lokality přivést právě inženýrské sítě, a my opravdu jsme přesvědčeni, že se to podaří, tak možná v roce už 2019 budeme jako město nabízet něco kolem 30 stavebních parcel, což je úžasné číslo. A pokud do tohoto našeho záměru s námi přistoupí i ostatní vlastníci těch pozemků na samotné Hruškové, tak zde může vzniknout až 50 stavebních parcel. Další budoucnost, co se týče výstavby rodinných domků, tak je určitě za částí města Šenvert. Tam je to limitováno samozřejmě těžbou, která ještě probíhá vlastně v této lokalitě. Tam jsme blokováni jakousi závěrou právě kvůli těžbě. Jakmile tato těžba v Sokolově a na Sokolovsku skončí, tak zde vznikne náš odhad je kolem 40 parcel. Výhodou samozřejmě bude, že ta parcela bude v sousedství největšího jezera, určitě v Karlovarském kraji a možná ještě i dál. Město Sokolov v současné době vlastní okolo 1250 městských bytů. Od počátku roku 2017 jich bylo přiděleno více než 60. V současné době je v nabídce města 5 bytů. 30 medailí vybojovali sportovní naděje Karlovarského kraje závěrem června na letní olympiádě dětí a mládeže v Jihomoravském kraji. 19 medailistům teď poděkovala hejtmanka Jana Vildumecová společně se slavným žokejem Josefem Váňou za skvělou reprezentaci. Za své výkony, za své úsilí si zaslouží odměnu. Mohli jsme jít cestou věcných darů, dostali finanční odměny a já si myslím, že zúžitkují ku prospěchu dalších sportovních výkonů, které budou jistě přínosem pro náš Karlovarský kraj. Vedle pamětního listu převzali sportovci, kteří vybojovali zlatou medaili, dárkový šek na 10 000 korun, stříbrní medailisté pak šek na 5 000 a odměnou za bronz byly 3 000. Nejúspěšnější účastnicí her byla Vendula Dušková, která závodila v kategorii handicapovaných plavců. Medaile mi to vyšlo dobře, získal jsem 4 zlatý medaile a 1 stříbrnou. Za co to bylo? No, tak zlatá byla 100 prsa a 400 kraul, a zbytek už se nepamatuju, je toho hodně. Bylo to parádně zorganizovaný určitě pro všechny děti. Bylo to super, bylo vidět, jak je to strašně moc baví. Na olympiádě se dařilo především mladým karatistům z Karlových Varů, kteří běžně sbírají nejcennější kovy i na mistrovstvích světa i Evropy a patří mezi absolutní světovou špičku. Aktuálně se připravují na mistrovství světa ve Skotsku. Vybojoval jsem 2 medaile, 1 zlatou, stříbrnou. Bylo to za karate, kumite hlavně a olympiáda byla pěkná. Hejtmanka Jana Vildumecová při slavnostním ceremoniálu oznámila, že kraj usiluje o pořadatelství zimní dětské olympiády v roce 2020.